for a second. Tak jo, audio jde od tebe a je to na tobě. Good luck. Dík. Tak já vás vítám znovu všechny. Tentokrát u Mafie 2.2 kapa. Najmor začne jakmile selectnu tady tu postavu, takže bez nějakého dalšího prodlužování. A 3, 2, 1, teď. Tahle hra původně vyšla na Dreamcast. Doufám. Já nejsem Pepega. A tohle je víceméně remaster edition ty videohry, která vyšla i na PC a na spoustu jiných konzoli. Je to víceméně první a 3D hra se Sonicem. Jako první, co tady budu chtít udělat, je velmi, velmi těžký boss fight. Takže úplně kategorie, kterou raním, je All Stories. Protože v téhle hře je 7 charakterů, pokud počítáme i Super Sonica. Teď změním kameru, protože kamery jsou zlo. No tady spoustu jako těch triků, jako se na to budu asi soustředit trošku, takže se omlouvám za můj lack of commentary. Ale teda je tam 6 charakterů. Dobrý. Na. Jo. Ne. Dobrý. To jsem skoro pokazil. Dobrý, pohodně. Jeden je Sonic, druhý je Tails, třetí je Knuckles, pak je tam Amy. Amy nemá nikdo rád. A pak je tam Big the Cat, největší hype. Doufám, že na něj bude největší hype, protože jeho gameplay je geniální. A pak je tam Gamma, což je evil. Evil robot. Kinda evil. Takže tohle je první stage, v téhle stage příběhově, což je funny, protože já ani moc pomalu nevím příběh, protože když jsem to hrál s příběhem, tak jsem byl malej kid a vůbec jsem nerozuměl tomu, co tam říkají, protože jsem neuměl anglicky. Ty vlaka, jsem skoro spadl. Dobrý, pojď. Každopádně jdem zachránit Tailse, protože mu zhavarovalo letadlo. A co bude? Yeah, not bad. Tady je taková variace v routech, tohle je lineár rout pro Sonica. Což znamená, že ty levely budem dělat pořadím, jakým se dělat mají. Ono, nevím, jestli jsem, já už tady nepamatuju, co tady dělám v té hře, ale tahle hra je hodně zabugovaná. Dá se tady klipovat skoro s vším, co existuje. Někdy to nepomůže, někdy to pomůže dost. Každopádně, if it isn't Sonic, nevím, nejspíš. A tohle je první boss fight, ne, druhý boss fight, protože Chaos Zero je taky boss fight, akorát, že to je takový tutorial boss fight spíš. A tenhle je velmi těžký, rolnu pryč a umlátím ho. A konec. Tada. A tahle hra má takový jakože open world, řekněme-li, což teďka má být nová Sonic hra, která má být open world, a jestli to bude na podobný styl jako tohle, tak jakoby se zlobit nebudu. Že víceméně stage, akorát to má nějaký hub world, to mi přijde jako celkem v pohodě pro tuhle hru. Tak jdem zase na Freakem, tak budem klipovat totiž. Tady skipneme skoro polovinu levelu. Příběhově myslím, že jdeme po takových těch emeraldech, nebo co to je? Chaos Emerald. A to je tornádo. Já myslím, že jde vidět, jak to je celkem destruktivní, ale já myslím, že budu v pohodě. Yeah. Tak tady možná udělám trampolínsky, jestli to vyjde. Nice. Nevím, jestli úplně dokážu během tady tohohle popisovat, co to jakoby skipuje a tak. Tady je třeba úplně příšerná věc a uvidíme, jestli vyjde. Protože jsem to chtěl asi praktisnout předtím, ale zapomněl jsem na to.
To nám jde. A celý tenhle level jde skipnout, když se vyhneme, když se vyhneme kill planeům, což znamená, ach to, to je osa. 1, 2, 3, 1, 2, 2. To nevíde. Ach jo. Jeden, dva, tři. Nevím, uvidím. Však to asi vám normálně ten level. Takže paní, ono to celý jde skipnout, pokud se rolnem tam z toho. Ne. Ještě zkusím jedno. Rolnem tam z toho, získáme takovou divnou gravitaci a potom víceméně podle visual cues a jak se to jmenuje? Timingu? Nebo to. Nějak mi to nechce ta gravitace to fungovat, takže na to kašlu. Dělám ten level normálně. Každopádně tady je prostě tam konec, někde úplně dole. Já když vyhnu takový ty death zone triggery, tak bych se tam dostal. Kašlu na to. Ano. Každopádně to by, doufám, že aspoň tohle bude fungovat. Já. Miluju tu hru. Neříkám nic. X. No nic, a kdybych dal Zero Lies, tak dám full game over, což úplně nechce, takže nejspíš. Nejspíš dojdu na konec toho levelu normálně. Tady se totiž normálně ještě dá vyskočit a nějak to hitnout, ale kašlu na to radši. Ale hra má by the way výborný soundtrack. Je tady život nebo ne? Není. Byl to příšerný Sonic, ale klidně řekně not bad, v pohodě. Další level je Casinopolis, ale předtím se musí sebrat takovej. Já myslím, že jsem v autocam, dobrá kamera to stejně, ale sebrat takovej power up. Light shoes. Myslím, že to je jinak softlock. Tady bych měl normálně, nebo ten power up, co znamená, je, že no a ona to vysvětlila za mě. Každopádně po nějakých ring? Prostě můžeme jít prostě po těch, po prstenech. Tady potřebuji frikem. Dobrý, jednou jsem to tlačítko. Hezký. A na tenhle level je asi největší skip, doufám, že to vyjde. No, já jsem umřel, nevadí. Game over v téhle hře znamená you get 4 lives, lol. Akorát ta stage se musí začít od začátku, což tady je legit jedno. Ale no tak. Dobrý. Normální způsob, jak ten level udělat, je, že tam jsou kasino minihry, jako pinball a takhle. A prostě se grindí coiny nějakých, já nevím, kolik to je, 200, myslím, nebo něco takového. A když máte dost těch coinů, tak se tam v
té Price Room, já jsem sebral ten Emerald. A vám to vysype ty coiny a zvýší se ta podlaha. Takže tohle je jeden z těch větších skipů v téhle hře. Ne, nechať po schodech. Sedex. Tak Sonic je asi nejdelší z těch charakterů, který budeme hrát BTV, to jsem asi ještě neřekl. Každopádně asi Ježišmarja. Každopádně asi nejtěžší je... Nejtěžší asi Gamma. Takže Brickum se chcem... Aha, to jsem měl brzo. Ale no tak. Nice, to vyšlo. Jak říkám, tohle hra je hodně rozbitá, tam ten jump je mega těžký. A tady tuhle stage budeme dělat velmi vtipně, no. Takže... Teď máme tak asi 30 sekund, než dopadnu dolů. Normálně tady je... Kdo hrál, tak asi ví, ale je tady snowboarding sekce. Trošku doprava. Snowboarding sekce a... Mělo by se tam projet na snowboardu prostě tady to, ale... Proč, že? Proč to dělat, že? Jinak hraju asi na nejmenším rozlišení, co na tuhle hru jde. Možná si někdo všímá, že to vypadá trošku divně ta hra. A důvod je, že kamera se chová líp na nižším rozlišení a hlavně ve Skydecku to bude důležitý. Tak už máme 3 Chaos Emeraldy Pogres. Teď je tady nejlepší boss fight, akorát jsem... Akorát nebude říkat oh no. Já vím, že jsem se asi na to těšili, ale... Já jsem tu voice line smazal. Protože jinak to laguje prostě ta hra, já za to nemůžu. Oh no. Tak Chaos 4 je víceméně autoscroller. Vždycky takhle třikrát potopí ty lekníny, nebo co to je. A pak udělá jeden útok, pak to zase udělá třikrát, pak se vynoří, pak ho jde hitnout. Ty útoky, co dělá, nejsou random. Je to, záleží na tom, jak daleko jsem od něj a jestli jsem ve vzduchu právě, nebo na. Ale možná nevíde. Jo, tak to vlastně nikdy nikdo nechce vidět. To je Blue Balls, prosím pěkně. To luzuje nejvíc času oproti tomu útoku, co udělal předtím, to je asi 10 nebo 8 sekund, něco takového. A tohle je nejrychlejší, co může udělat, akorát, že na Sonica na první dvě stage, jestli se napletu, to dělat nejde. Tenhle boss fight je taky pro Knucklesa a Tailsa a tam to je hodně víc jednodušší, ale k tomu se dostaneme někde. Tak na poslední HP udělá 3 ataky, než se vynaří. Každopádně budeme mít další Resident Sleeper část right after, nebo hnedka po jiný Resident Sleeper části. Každopádně Chaos je víceméně nějaký stvoření, co se tak vynořilo a Eggman jako největší paduch v série se to musel zmocnit. Tak Sky Chase,
velmi zábava a řeknu vám, jak tohle projít, je to velmi těžké. Dejte letadlo do pravého horního rohu a položte ovladač. That's it. Jak jsem říkal, že Chaos 4 nebo Chaos 4 je víceméně autoscroller boss. Ovla je straight up autoscroller. A nejde to nějak urychlit nic. Můžu maximálně střílet po těch letadlech, akorát problém je v tom, že tím, že nebudu v pravém horním rohu, bych mohl dostat trošku damage a to už by mi čas lůzlo, kdybych tady umřel. A mohlo mě napadnout něco vtipného, co bych tady pustil zrovna v tenhle moment, ale nic mě nenapadlo, už tak jsem měl dost problémy s tou mafií. Pacifist, zrovna moment, kdy jsem vystřelil. Nice. Takže mezi tím asi můžu říct, abyste poslali donate, protože toho je zatím velmi málo. A zvířátka budou seč. Big seč. Tohle trvá asi 2 minuty 56, protože na to mám split ve splitech, takže můžu říct, že to trvá 2 minuty 56. Ještě tohle uvidíme třikrát, takže moc se neradujte, že to skončí. Ve 120 emblemech, což je víceméně 100%, nebo ekvivalent 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, já nebudu mluvit. Ekvivalent 100%. Ano. A je tady potřeba po druhý mít nějaký score. Nějakých 30 tisíc nebo něco takového. 100%? Ano. Ano. Tak, to je Eggmanova loď a on nás sestřelí. Tada. On nám by the way ukradl všechny ty Chaos Emeraldy a víceméně ten Chaos, ten boss, papá ty Emeraldy a pak... Já, tam nechci. A pak se stává silnějším. Tak, tady to jde trošku obchcat, že ty particle efekty, který, když se to načítá, hitnou ten button, co je tady za tou zdí. Akorát mi to nechce trignout. Děkuju. Tak tohle je jeden optional power up, myslím, že je optional, ale budeme ho potřebovat na jednom boss fight, abychom ho urychlili. To je Amy, jo. Now you can play as Amy, jo. Vždycky jsem chtěl. Tamto, co ji chaseuje, a teďka vlastně Sonika je Zero Robot, a tomu se dostanu později. Takže teď se z téhle videohry stává racing závodní hra a prostě just go forward, lol. Líp se zatáčí, když uberu plyn a to je tak všechno. Ten život se bude hodit. Je tady actually jako jeden skip, že se může jet tady po tom zábradlí, nebo co to je, plotě. Bariéře, whatever. A šlo by z toho vypadnout a přistát jinde, ale nebudu to zkoušet. Jiná věc je taky, že čím víc mám ringu, tím mi to autíčko jede rychlejc a kepuje se to na 99. Ne, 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 ne. Já tam potřebuji takhle skočit. Udělat toto, ano. A pak to pokazit, takže nic.
Takže se projedem. Tohle je celý skipnout, ale... Někdy to je pain in the ass, no. Teď chci přistát na vrcholu té střechy. Už nevím, jestli vyjde, když mi to nejde. Prosím. Videohra. Ta hra nemá ráda. There we go. Yes. Yeah, not bad. Doufám, kdy to musím začat reálně vyberat. Jo, no. Jak jsem tady savenul minutu 41 je mi záhadou, ale budiš, pokračujeme dál. Tak tady se má, tady je jediný entrance do stejný stage, kterou potřebuju. Který se potřebuju dostat. Jsem rád, že to dneska nechce klipnout, je fun. There we go. Jinak asi jsem nepopsal úplně Moment Sonica, ale jsou tady spindashe, spindash jumpy, což dělám hodně často. Hover, což je držení skoku, když takhle z toho spindashnu. Hover cancel, no, je tam toho dost. Co se těch výrazů jakoby asi nic neříká. Ale tohle je prostě spindash ten charge. Trefím raketu, jsem rád. Teď se přeměním do koule, protože můžu jít přes takový ty tady tyhle bariéry, ať je to cokoliv, když jsem v kouli. A ta bota je o 4 sekundy rychlejší, jinak tady to moc dělat nejde. Skočit, ano, děkuju. Tak tuhle stage si, nebo tady tuhle část té stage si taky užijem jako naklas. Až budu brečet nad tím, jaký mám RNG, ale k tomu se dostaneme později. Tak. Tak tady je možnost se softlocknout, takže doufám, že se mi to povede. Dobrý. A kdybych se tam neklipnul přes ten right side, přes ten pravou stranu tam. A Saneko, děkuju, uhni. Let me go. Hunka junk. Aha. Já se dá softlocknout na spoustě místech. Tak, to je další power, co potřebujeme. Prostup do té Red Mountain, tady musíme zničit Cage. A jinak to nejde prostě. Red Mountain, odporný level. Nemám hrát. Ani jako jediný charakter, který je ve hře. A radši půjdu safe cestou tady. Zkoušel nějaký tričky. Tak, tady se nechám odpálit. Prej to je rychlejší, dej se. Já skočil. Na výšky.
To skok do dálky, to no. Děkuju. Jsem skoro spadl, no. Nebude taky velký skip toho i toho stage, tak je přes tohle. Trošku to na to tiltnu a pak z toho spin dash jumpnu. Mě tady zabijou tíhle a budu z toho smutný, ale... Chudně. Já se chce jít doprava doleva a tady skočit, boom. Co mi ještě nestalo. Skoč na to, děkuju. Já spousta té hudby tady v té hře výborná. Každopádně doufám, že všichni mají rádi Skychase hudbu, protože si užijem znovu. A teď na 3 minuty místo 2. Kamera switching a free kamera znamená, že ta kamera je prostě za Sonicem po každý, víceméně. Metka za ním a můžu to otáčet pravým a levým. Autocam je, že některý ty části, já myslím, že ani freecam nebylo předtím to, no, nebo ono to není na konzolích, myslím, že ten freecam ani vůbec. Každopádně ten autocam znamená, že v některých těch úsecích toho levelu se ta kamera prostě přepne do nějakou cinematic blbost a to je tak všechno, no, prostě se to přepne na cinematic blbost. Někde ta kamera prostě strašně řve, když je ve free, a někde strašně řve, když je v autu, takže je tam dost kamera switchingu, hlavně na Sonica. Tails je celý ve freecam, Knuckles je celý ve freecam. Amy je celá ve freecam. Big je celý v autocam. A Gamma je half-half, no. Nicméně jde hlavně o setupy, tak všechno. Auč. Let's do it. Já nevím, co to má znamenat jako ten transform. Nic to neudělo. I hope you know what you're doing. Tak to je skoro konec. Díky bohu. Každopádně tahle stage, nebo tenhle Sky Chase má boss fight. A boss fight je, že tady takhle něco zaměřím a začnu střílet do prostřed. A to byl boss fight. Very epic. Ztratil jsem 0 sekund. That's what she said. Dobrý. Cancel me. Tahle loď mění to, shape, nic to neznamená. Znamená to jenom, že musím mít tady přes tenhle odporný level.
nejhorší level, co kde existuje. Prosím pěkně, celá své krása. Přesně proto. Já nevím, jestli to i to inputy, nebo nevím. Ale víceméně, co tam chci dělat hodně často je, že chargenu spin dash a pak skočím. Že mě udělat ten spin dash jump, ale nevím, prostě on funguje. Tak 90% času. Tak tady sračím mu checkpoint. Dobrý. Nahytlo mě to. Můžu? Tak tady je jeden fakt příšerný skok. Já nevím, proč pro to chodím. Asi bych neměl. Podle mě to ani nesejbuje tak moc, ale... hlavně v mém podání, ale tak to už je jedno. Skydeck se skládá ze tří části, tohle je zrovna jedna z těch, kvůli kterým mám to nízké rozlišení, tady tato. Myslím. Tomu radši život. This ship is losing attitude. A tam jsem nechtěl, je. Dobrý, to měl být. Aha, tak ne. Já nevím, jako nedává mi to trošku smysl, jak jsem se třeba dostal sem a tak, ale tak to je jedno. Tady je takový menší skipoš, ale podle mě ho nedám, takže... Ono to jde hitnout, ta kapsule. Během toho, jak se to překlápí a trignou to early, že se nemusím mít pro to tlačítko. Rescue the animals based through? Yeah, já ho minul. Nejtěžší boss fight ever. Resistance is fatal. Tak tady skipnul cutscénu, když se trefím do těch dveří, jakože jsem se netrefil, nevadí. Je to zase detrignout tady tímhle. Jdeme autokem, děkuju. Třeba změnit ten vzhled té lodi kvůli dalšímu progresu v této hře. Proč mi přijde, že mám freakem. A je to, nevadí. Tam byl Big the Cat, nejlepší postava v téhle hře. Jež doba nějaký Chaos 6 boss fight je mým. Mám mu tohle, hodím mu to do pusy. Chargenu tam tu blbost a uberu mu to 2 HP. Repeat. GG. Hey, I'll play with you some other time. Teď jsem trošku smatený v tom, o co jde, ale myslím si, že pro následuje Eggmana nebo něco v tom stylu. Příběhově. To je jako nejrychlejší způsob, jak se pohybovat, já za to nemůžu. Jak cancelovat furt ten spin dash. A netrefovat tady ty bloky. Ano, můj první playthrough. Jsem měl celou freakem, jo? Dobře. Tak jo.
to jsem. Jo, jsem skoro spadl. Tady ten had je velmi, velmi špatný. Tady klipneme skrz stěnu, protože proč no? Když zmáčknu pause a zase to unpauznu, tak... tak se ty objekty některý deloadnou, což funguje třeba tady v tom... je na tenhle skip. Tak tady je waterfall skip, ale ten nedělám. Měl jsem něco na jazyku, ale zapomněl jsem to, takže bohužel neřeknu. Tak tohle. Jsem fakt. tady ten kámen je... Ja. Takovej, no. Pain. Jo, ty zrcadla, co tam byly, tak na Dreamcast verzi tam je actually tma, a tady v té remastered verzi tam je celkem dost světla, takže vůbec není potřeba. Ní, já jsem tam byl. A je to. Letím do... nevím kam. Switch, Nintendo Switch. Jo, tohle je PC verze. Proč jsem zase savenul 2 minuty? Nikdo neví. každopádně. Tady tyhle... myslím, že už tam bylo, ne? Ale jsou to nějaký flashbacky na to, jak se zrodil Chaos, ale nikoho to nezajímá. Mě zajímá jenom jít rychle. Tak, tady je nejtěžší puzzle ve hře. Otevřít tyhle dveře. Což je takhle. Musí to vyčeknout lightly. A tohle je poslední stage jako Sonic actually. Já jsem to tušil, že se dostane. Ta kamera je tak divná. Já myslím, že musím být v auto. Já vím, že tady je prostě něco... tak... klipnu skrz podlahu, no, nevadí. Tam si to znovu ten lovo. Nevadí mi to. Je něco divně. No, to už je lepší. Já si říkám, že ta kamera je nějaká divná. I přes ty rolující se sudy jde velmi dobře klipnout. Když spin dashu, což teda dělat nechci, no. Ani nevím, co by byl český ekvivalent jo, spin dashu. Co to bylo? Tady je výborná strata. Místo toho, abychom lezli dovnitř, tak prostě spadnu dolů. Máme nějaký one frame, kdybych mohl dát pauzu a restart. Se bude to asi 5, no, nevím, sekundu, 2. Whatever. No, tohle je konec levelu. Egg Viper, což bude final boss fight pro Sonica, nebo pro Sonic Stone, je... je cancer. On není zas tak těžký. I když vždycky mi to trvalo strašně dlouho jako kit. Get a load of this.
Lockly, lockly inputy. Přesně kvůli tomu to je problém. Každopádně, když by mě hitnul ten... Asa, what the fuck? Už mi to lokuje inputy. Rozmatan. Já se bojím. Každopádně, kdyby mě hitnul jeden z těch laserů, tak je velká pravděpodobnost, že přes tohle zábradlí klipnu a vyhodí mě to ven. Takže proto to je... příšerný. Jakože opravdu tady i v casual playthrough podle mě se stane, že klipnete skrz nějaký objekty. Já! Yeah. No, třeba takhle. Jsem to říkal. You know, I just said that. A názorná ukázka. Taky když bych třeba spin dash jumpnul moc brzo, tak ominu úplně, protože tam ten jeho hitbox furt není. A tenhle boss jako fakt není moc zábavný. Což ještě vlastně úplně na konci bude takový meme vodní. Hezky jsem ho trafil, to jsem ani nečekal. Teď změní útok, měl být tam. Jestli se napletu, ano. Takže já tady půjdu do rohu, aby mě hitnul. Tady naštěstí neklipnu mimo. Tak teď změní attack pattern. Začne tam spinovat takový dva disky. Měl být tam. Get on the spinning needle and you can make it to the cockpit. Díky tutoriál. Díky. Vždycky zničí dvě ty platformy. On je trošku problém, pokud ho jednou minete. Protože potom... on pokračuje furt. On furt ničí platformy. Tak tady trošku počkám. Protože mi to lokne input. A teďka udělám největší kek ever. Musí mě zabít. Watch out. He's up to something. Ne, Soniku, pohni. No, to byl Sonic Star. Tak udělám soft reset ty konzole, jak mám začnou credits. Aby... Here I come, Sonic, do toho. Abych mohl, protože ty credits jsou unskippable, takže abych mohl hnedka přejít na další charakter. V 120 emblemech se musí čekat celou dobu, než skončí ty credits. Protože je za to emblem. To fun. Takže páně, tohle je Tails. Tady se umí lítat, jestli se trefím do díry, moc mi to najde. Kurně. The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon. Hnedka první, co tady má Tails, je... boss fight s Eggmanem, už jsme viděli, akorát teď je to o něco těžší.
Když tak někdo si mohl všimnout, že on řekl teďka If it isn't Sonic and Tails, protože předtím jenom řekl jenom Sonic. Jop. Tails existuje, když hrajeme jako Tails, ale neexistuje, když hrajeme jako Sonic. Makes sense. Tak, tady se budu zkoušet dělat jump cancely a nechat ho na té zemi. Skoro mi to vyšlo. Ono to je strašně těžký, protože to je jump a X hned za sebou. Kdyby se mi to povedlo, ono to jde one cycle, udělat v jednom cyklu, jak je dole. Ideálně je jeden... Chujně. Ideálně jeden cyklus, nebo cycle. Dva jsou tak average, a protože já jsem špatný, tak mám vždycky tři. Average. Průměr. Tak měl být na zemi, aby se to triglo. To bylo waste of time, nevadí. Tak stejná cutscena. Whatever. Bude se propadat do země. Windy Valley, což je tady tenhle další level, je výborný jako Tails, protože je to daleko jednodušší než Sonic se dostat na konec stage. Pojedem sem a já to minu, takže to zkusím znovu. Tak. Jo, tady. Dobrý. Ten Sonic trošku cheatuje. Legit není možnost, aby tam byl tak rychle. A podle toho mítru jako trošku rubberbandí, ale... To je jedno. Kudně. Tak tady divný loading. Tady tahle stage, nebo všechny ty stage jsou buildnutý na Sonic stagech. Tahle část je u Sonica, když propadnu tím pinballem, myslím. Tak, tam je Ice Key, ale já nepotřebuji Ice Key. Čus. No, nejrychlejší způsob, jak se hýbat jako Tails, je lítání. No, to nevím, jestli mi vyjde. Dobrý, tak mi ten klip vyšel, easy peasy. Tak a teď si užijem ten snowboarding, jo. Tails má nejvíc snowboardingu ever. Dvě sekce dokonce. Hej. Fuck you, Sonic. You made it. Hej. Ach jo, ty liney jsou strašně... kek. Dalo by se říct, že tohle je trošku autoscroller, ale má to actually speed stratu. Ale nevím, jestli se mi povede, protože se mi nikdy nepovedlo. Tady tyhle věci můžou mi dát... Aha, jsem rád, že jsem tam ne, na to. Tam vlastně jen hore. Tady ty rampy mi můžou dát super jump, což je... Hard to explain that shit, maybe? No, skoro. Ono by to šlo celý tak nějak přeglajdit, víceméně. Pak jsou tady klipy, ale ty jsem se vůbec nenaučil, takže... Takže tak, každopádně to je taky strašně rozbitý tady tohle snowboardění, I guess.
Do tebe tady do tohle, do téhle hry je i Chaos mod. A jakoby... Je to celkem kek hrát to jako Chaos, tady tenhle. Tak tady ještě jeden super jump. Uvidíme se video. Na. Nikdy se mi to nepovedlo, takže jsem si ani jako nepočítal nějak podobně. Bylo to příšerný. That wasn't too bad. Tak. A Tails se dokáže velmi jednoduše odsaď dostat. Asi jako jediný charakter. The train headed for Station Square will be departing soon. Tak, Knuckles tady někdy, já jsem to viděl jenom u Tailsa, že někdy punchuje, což luze strašně moc času. Většinou ideální je, že nedělá nic, ale tak... Tohle je Chaos 4 a... Tails z nějakého důvodu má jenom 4 HP bary na něm, oproti Sonicovi 5 a Knucklesovi 5. A je tohle je daleko víc jednodušší zmanipulovat toho bossa. Ano, zmanipulovat. Manipulate. Než jako Sonic. Prostě stačí lítat, lol. Dobrý přichod. Takže právě hned po tomhle bude, jestli někdo dával pozoru Sonica, tak hnedka po tomhle je Sky Chase. Yep. Takže autoscroller vyhní. Takže tenhle story je taky hodně dlouhý. Asi 20 minut a co? Sonic je třeba 30, bych řekl. Vedla. A jediný důvod je podle mě, protože to má zase tady tyhle dvě blbý stage s tím lítáním. Dlouho jsme se neviděli. Dlouho. Já se mám celkem dobře, včera jsem pil, takže mi trošku bolí hlava, ale tak to se spraví snad. Mám si na to kafíčko teďka. Ještě jsem vůbec nejedl, taky v pohodě. Taky jsem včera utratil Myland za všechno, vánoční dárky a tak. Dneska mám další party, no to bych nechtěl. Já nevím, mohl bych dělat kliky během toho třeba asi, nebo já nevím, nějaký nápady čet. To je nápad. Počkej. Proč to chce všechno? Třeba mi to pošlo to? Jo, pošlo to mi to domů. Nevím. Asi tam bylo nickname. Isma. Kámo. Nemám peněženku, to mě mrzí. Já se pomlouvám, že nejde slyšet hudba, ale když alta vnu, tak prostě nejde slyšet. Nestihl jsem to.
Unlucky. Mrzí mě to. Bohužel. Tak příště. Co, jak příště? they don't know, Pepe Love. Tak, myslím, že Tails spadne, ne, ještě ne. Tails uvidí Froggyho, což je bigova zvířátko. Je to žába. Přesně tady. Jak mi spapá ten Chaos Emerald, takže se Tails vydá ho zachránit. Jo. Ano. Snowboarding na písku, asi, nevím. Nevím, o co jde v téhle stage. Nice. Nice. Jediný co, tak prostě když jsem ve vzduchu, tak je to slow, to je všechno. Tady fakt jako nic není. Tady je ta žába. Yeah. Tak, já vůbec nevím, co dělá ta koule, tickball, nebo jak se to jmenuje. Protože tady ten power up se prostě přenesu do přítomnosti, takže to nedává vůbec smysl, ale tak to je jedno. Speedrun servers are 7 Chaos Emeralds. Jak jsem říkal, že příště, no, tak je tady další autoscroller. Enjoy. Kámo, mě jebne. Ne, piči. No nic. Yikes. ani se nebudem bavit, co tady dělám. Tu 19, no. Mega 19. Kolik mi je let přesně? Přesně tolik mi je. Ach, kámo. Extra. Kdybych měl 10k, ty vole. Jebe ti.
Bude to stejný co předtím, batele teďka. Takže mi se wafu spí, jenom se to prostě neposlalo, lomo. Skydeck part 2. Rescue the animals, yep. What the fuck? Dobrý. Jsem trošku spadl. Nevadí. Anyway, tady ten badge, ten power up je useful na to, abych mohl progresnout příběhem a taky na tuhle část. Spin to win. Já jsem dal coasted. Ach jo. Ghosted znamená, že jsem ho trefil. Když ještě blikal. Můžu vyrušit? Můžeš. Jak je mě slyšet? Asi v pohodě, doufám. Jo, vypadá to, že je mě slyšet dobře. Máme tady dva donaty. Já jsem se jako snažil říct wafu, ale nešlo nic, takže máme tady donate od Fuzimiho. Poslal nám 69 korun. Se zprávou Progress Bar ukazoval 3431 korun, tak jsem to hezky zarovnal. Tak nic, taký blbý si číst vlastní donate, ale budíš. A pak nám poslal donate nějakej Vuitas 131. Celkem Resident Sleeper hra, ani hudba nejde slyšet. A poslal nám 500 korun. Magor. Děkujeme Vuitasovi za donate. Resident Sleeper hra, to je, ta ještě přijde jedna, ale o tom později. Takže... Užívejte dál, já jdu zase jinam. Děkujem moc, no. Tak, tady tohle jde úplně legendárně zabugovat, ale očivně jsem to nezabugoval. No, nezabugoval, já nevím. Ne, zafloknul jsem to. Tady tohle jde udělat strašně rychle, asi za 30 sekund, ale... Ono se na to používá takový whistle button, což... Aby se trošku zmanipuloval ten boss, zase, klasický manipulátor. Akorát, že to je strašně rozbitý, takže... A nevím, co na to mám říct úplně. Děkuju. Kámo. Zase. Vůbec to není rozbitý ta hra, kdyby se někdo ptal. Bylo funny, kdybych teď umřel ještě. Neříkám nic. Děkuju. To
byl Tails. On to udělal. A myslím, že příběh je jakože prostě byl moc scared fightit Eggman, ale nakonec ho porazil Lmao. A teď... I've been living. Tak, Knuckles, příběh kotce. As long as I remember, I've been living. Tohle je moje main speed hra poslední dobou, nebo speed kategorie týhle hře. A vysvětlím proč, protože je velmi, velmi, velmi špatná. Každá ta stage se skládá z bírání krystalů, který jsou random na mapě. Počkat, není tam. Tady taky není. Tady taky není, takže tady. Takže TLDR, TLDR. Každá stage je random, kde ty krystaly jsou. Ale ty spoty random nejsou, jenom to vždycky se mění mezi těma spotama, kde to je. Třeba první slot má prostě svoje design spoty, second slot má taky svoje design spoty a třetí slot má taky svoje design sloty. Víceméně co sbíráme, Master Emerald, something like that. Tak tohle nedělá nikdo v ranech a určitě ne v All Stories, což je prostě dvousekundový time save BTW. Ale já jsem Magor, takže můžu. A to je dobrý? Asi? Posledně tam. Ten Master Emerald se rozbil a s ním se dokonce zjevil Chaos, myslím. Je příběh. A my teďka sbíráme ty shardy, nebo spíš, já nevím, jak to nazvat. Prostě části toho velkého Emeraldu, abychom to dali dohromady. Slepili pak lepidlem a izolepou. Tady je creamskip, nevím, jestli se to povede, je to sračka, nepovedlo se to. Když dám frame perfect punch tam, tak můžu se hejbat o něco dřív. Tak, nejhorší boss fight ever, Ignaco. Chaos 2, nikdo jiný ho nefajtí, tohle je Knuckles exkluziv. A když se promění na tu kouli, tak jsem do něj glidnul moc brzo. Nebo jsem nevyskočil vůbec třeba. Špatný boss fight. On tam jde totiž jakoby stunlocknout v té jedné pozici, co tam je. Nevadí. I wonder why Sonic is F. A Knuckles má asi nejlepší dialogy, co se týče, když se to katne, ta cutscéna. Tak, Knuckles umí hrabat. Ty ringy, co tam tak jako z toho padají, no super, jsem rád, že jsem to vyhodil. Miluju to. To, co spíš chci udělat, je položit to na zem, ale nevadí. Wonder why Sonic is AFK, indeed. Protože tady ten button budeme potřebovat na zničení té cely s tou opicí. Právě tady. Red Mountain, nejhorší fucking level ever. Já si nemůžu úplně dovolit tohle skipnout, takže... Tak si to můžu dovolit, apparently. Takže dám reset. Děkuju to tady, ale... Když mám tu kouli na sobě, tak nemůžu... Takže zkusím tady. Tady to není. Pak můžou být tady, tady taky nejsou, nic, takže to je někde tady. Vím, kde je dokonce. Pomalej level, ale nevadí. Found it. Good enough.
Tak tohle jsou tři nejvíc reset stage. Ještě zbývají dvě stage jako Knuckles, ale jednu skipnem, protože good game design a druhá je poslední, což je Skydeck a Skydeck je peklo, peklo na zemi. The train headed for Station Square will be departing soon. Řekni oh no, Seneko. Tak řekni Dobře. V japonský verzi ten nakonec říká ouch, proto je to celkem kek. Tak, tohle naštěstí poslední boss fight KOS 4, Resident Sleeper bossa. Bude to stejný, udělá tři ataky a potom to, potom udělá nějaký útok. Nebo třikrát potopí ten leknín a potom udělá nějaký útok. Teďka se vynoří, bum. Kdybych takhle zůstal by the way ponořený v té vodě, tak za chvíli dostanu hit. Nějak Knuckles movement je celkem fun, a to jsem si nepopsal ještě. Když se někam běží, tak nejrychlejší to je na zemi, ale v začátku chcem udělat takový jakože Vanessa Glide Acceleration, že taky mě tak jako glidenu úplně, tak na, nevím, na pár frameů, na půl sekundy. Až potom začnu běžet po zemi. Tak, naštěstí jako Knuckles nemáme ten Sky Chase. Každopádně tady ten moment je hodně těžký v téhle džungle. Potřebujeme dvoje klíče, abychom se dostali do Lost Worldu. A jeden je úplně na začátku, druhý se vykope na nějakém místě. Ten klíč jde despawnou, pokud neuslyšíme ten zvuk, který jsem naštěstí uslyšel, takže to je v pohodě. Přitom jak kope, tak může vykopat power up a je velmi, velmi malá pravděpodobnost, že mi vykope boty, které by mě zrychlily, ale děje se to někde? Tohle bylo mua, výborný. Takže tohle je ta stage, kterou budeme skipovat a já to nejdřív zkusím udělat. Dobrý, jak jsem říkal předtím, tak tady někde musím skočit, abych neumřel. Jak jsem říkal předtím, tak ty stage jsou postaveny jedna na sobě, takže tam ta část je postavená na Sonic stage. A tohle je konec Sonic stage. A ten způsob, jak to funguje, je, že to je prostě postavený na sobě, takže ten endpoint trigger, který je pro Sonika, je i pro Knucklesa. A tam se dá klipnout přes tu stěnu. Když dám pauzu a unpauzu, což jsem použil už předtím jednou. Vidím, že mi to splituje nějak divně, jsem rád. Právě jsem prošel stromem, to jsem ani nevěděl, nevadí. Tak musíme jít sem, to trigger na tohle. Změní se ta loď a to nám umožní se dostat do Skydeck levelu, nejhorší level ve hře. Skydeck.
Nice. To je po další době, co jsem do toho spadl úplně pěkně. Tady je spoustu jako věcí, co se musí čekovat, protože ty písy jsou třeba tady. Jeden může být tady vpravo, není tam, tenhle bude nejspíš podle mě tady na tom malým, na té malý platformě vzadu. A tenhle nevím kde je. Prosím buď tady, děkuji. Co se může stát je, že by byl pod, že by byl schovaný tam pod tím vozíkem nebo co to je. A jediný dva způsoby, jak se dostat pod to, by bylo změnit tu, ten tilt té lodě. A nebo udělat velmi těžký clip out of bounds a vletět pod to. Ale no tak. Tak, poslední boss fight. Jako Knuckles a Chaos Sex. Už jsme ho fightili, akorát teďka tady bude daleko víc těch zmrazujících bomb. Protože Eggman je v high. Takže co uděláme je, že tady tyhle dva zničím. Jednu by měl teď vsáknout. Pak ho hitnu. Vezmu. Hodím mu to do pusy. Měl by to spawnout další a takhle furt dokola, no. Je to úplně jednoduchý. Kecám, není to jednoduchý. Ale s dostatečným praktisem je to v pohodě, podle mě. Sub 30? Nice. Sub 30 je hodně dobrý čas. Tak, 3 cutscene. A teď je na čase nejhorší charakter ever, Amy. It's my turn now. Amy. Lore-wise. Annoying. Can it be? Annoying stalker. Hi, Sonic fan. Takže co tady budu chtít udělat je, že... Prosím, dovnitř, videohra. Ano, tak. Vlíz dovnitř bych chtěl. Jo, děkuju. Bylo to 500 let, pohodě. Už ta ulice vypadá jak v Police Simulatoru? Good question. Už byl nejrychlejší způsob, jak se hýbat jako Amy, je prostě dělat short hopy. Tady je takový menší meme strat. Tady je castle skip, ale castle skip nedělám. Takže Amy followuje takovej Zero, nebo co to je. Mega jednoduchý clip out of bounds, kapa. Ach jo. Ta kamera si za mě dělá dneska dobrý den. A nevadí. Ale zase méně aimy stage jsou, že prostě tím má projít a chytnout se balónu, aby uteklo. Protože nedokáže zabít Zera. I'm free. Welcome to Twinkle Park. A ten pták je jakože důležitý pro story, myslím, nevím už proč. Keep
Tady potřebuji získat 2000 a je to like a mail, maul, něco takový. Tady malý RNG. A Tails je za víc. Tak se na to můžu vykašlat, až mám 2000. Why do they call it DX Director's Cut? Because it's a B-Master. I always thought it's just called Sonic DX, by the way. Ach, ono mi to dá movement, když si pokecám s tím, tady s tímhle. Vůbec nic to nesajuje. Ona tady má jemi hodně těch páček, který musí pohnout. Ahoj, Zeno. Ale no tak. Třikrát doprava, a tam to vždycky zapomenu. Tam to má prostě kód, tam to. Tady je trošku vyjet potom zábradlí, a nebo z něho úplně sjet dolů, no. Ježíš, nech mě! Ach, tady bude clip out of bounds. Omlouvám se. Já jsem důležitou debatu o pice. Ten tučák právě spáchal sebevraždu. Seč. Tak, tady out of bounds, easy. Trignu to přeseď. Tady je puzzle skip, ale... No. Dělat to nebudu. Mám to. Stačí ten druhej... Ah, tučňák. Stačí ten druhej skip, co se tady dělá. Ahoj. Ten druhý skip bude tady nahoře. Tak jde takhle dát hammer down, nebo ono to trošku pustne dopředu kvůli těm power-upům dole. Ale... whatever. Nice. Tohle je actually těžký, no, celkem. Další tučňák. Jinak ty tučňáci, co se tady zachraňují a vypadávají z nepřátel, tak se používají v... ani nevím, jak se to jmenuje. V TKO Garden? Něco takovýho. To jsou takový malý, cute potvůrky. Myslím, že byl ukázaný třeba tady v té cutscéně a je. A jo, tady tyhle. Ale my tam vůbec nejdeme během runu, protože to je úplnej side content, jakože strašně moc. Nikdy jsem ani pořádně nepochopil.
Tak, skoro nejtěžší věc ever, movement v džungli, jako Amy. God damn it. Důležitý je nespadnout tady do těch, jak bych to nazval, cest. Jinak kam teď jdem je Final Egg, což je u Eggmana v laboratoři. Tak tady zkusím jít nahoru, doufám, že to vyjde. Děkuju. Jeď. Opět nejtěžší pucla ever. Má to stejné řešení. To by nebyl Amy level, kdyby tady nebyl samozřejmě Zero, takže asi tak. Ach, připravte se na největší jumpscare v historii Sonic her, kapa. Strašný. Tak zmášnu tlačítko a počkám. Tahle stage má by the way jeden RNG faktor. Fight. God damn it. Tak chtěl použít hammer, nevadí. Takže pak ten RNG faktor je přímo tady. A ten, ta cesta dál je v jednom z těchto dveří. Oh shit, to byl nejlepší RNG. V jednom z těch dveří bylo, je tam asi kolik, 5 dveří. A vždycky to je random, který z nich to je. Bylo hodně dobrý. That was a close one. Nevadí. Já jsem vždycky zvyklý, že tam je katsa, no, ale tady není. Tady prostě musíte jít zpátky, no. Nevadí. Nice. Ten jump je trošku precise, ale nevadí. Jsem jumpnul moc brzo. On tam nejumpnul daleko později, což bych měl i dělat, ale nevadí, nevadí to. Lezení po žebříku, jak někdo může asi vidět, není úplně nejrychlejší. Kromě jedné postavy. Jedna postava z těch všech má neuvěřitelně strašně rychlý lezení po žebříku. Ano, je to Big the Cat. Což mi tak připomíná, že za chvíli bude Big the Cat story, tak doufám, že je nějaký hype na tu nejlepší story v Sonic Adventure. Asi nic vám chybí je zabít Zero. A mi vlastně došlo, že by ten hammer mohla i na něco použít. Co má? Excuse me. Game. To bylo slow. Ale no tak. Prostě zemřel, no. A ona nějak zachránila všechny ptáčky, nevím o co dá. Fakt nevím vůbec ten její příběh.
Get hyped. Co říct o Bigu? Huh. Big the cat. Zkráceně řečeno, Big the kočička. Goddammit, jsem chtěl skočit. Rybář. Big is great. Don't hate Big. A snaží se chytit svého nejlepšího kamaráda, protože mu furt utíká. Je to Froggy, přesně tak. Hold on, Froggy, I'm coming. No, takže gameplay je a rybaření. Big může umřít, když se mu přetrhne to lano, což se stane, když ten bar vpravo bude na maxu. Ale moc speedrun strat není, je tam one frame a one frame perfect catch, což znamená, že když zmáčknu obě dvě kamera button zrovna v ten moment, kdy to chytne ten Froggy, tak ho můžu chytnout instantně, ale to dělat nebudu, protože to ani není consistent pořádně. Ty máš lano, umřeš. Každopádně prostě příběh o tom, že se snaží chytnout Froggyho, to je fakt jako všechno, no. Tady neumím ten skok vůbec. Vždycky skočím strašně moc brzo, stane se. No a za chvíli uvidíme, jak to, jak má Big nejrychlejší lezení prostě. Taky na konci tady toho, protože zatím to jde dobře, takže typu, že budu under. Bych chtěl ukázat, jak konzistentně crashnout tuhle hru. Watch this. Nechápu. Tak Ice Cap, Froggy je hnedka tady na začátku. Tenhle stage je jinak celkem velký, ale... On někdy prostě nechce, se musí tak trošku jako kytnout na to. Tak, teďka budeme mít Froggyho asi 5 sekund. Protože nám ho ukradne Tails. Ono jako Big Story nedává osoby jako sám úplně jako smysl, když se to zapadne do těch ostatních. Protože ty jsem ho chytil a najednou Tails měl zase Froggyho, nechápu prostě. Tady je jeden takovej divnej skipoš, o který mi nikdy nejde. Neskočit hnedka na ty schody. Tak, ještě dvě stage a jeden boss fight. Kdo by to byl řekl, že Big má boss fight? Nevím, kde je ten Froggy. Jsme na libi. Chytni se. Chytni se, děkuju. To si dělá srandu, no. Froggy, no. What the f...
a nic. Někdy se stane, že prostě to AI je strašně zabugovaný. Většinou se rozbije strašně moc, když furt nahazuju a zahazuju tu návnadu. Teď mi to ukradne gamma tu žábu. Kinda spoilers, I guess. No vlastně asi spoiler to úplně není. Tak někdy ten byk nechce skočit na to, ale to je jedno. Zamávej byku. Go wink. Ono je lepší se do toho tak jako rozběhnout, ale to je jedno. Tak tady power up na shoes. Nevyšlo to, nevadí. Tam se z toho jde dobře odrazit, ale... Někdy to nevyjde. Tak teď chvilku počkám. Někdy teď to nahodím. A tady je. Frogy. Frogy. Prosím, Frogy. Frogy. No, nevidím. Kde je moje žabička? Kdo to ví? Tady je. Šmarja. To bylo close. Not too bad. Not too bad. Yeah. But I would really learn faster. Not stupid. Kdo by kdy věděl speedrun straty na biga? Postal mi. Wow. Emergency alert has been cancelled. Resuming monitor. Bude trošku jako hitnout ten monitor a save to asi. Nevím, nic. Že se jde hejbat během ty cutscene, když s tím interaguju, ale to je tak všechno. Ok, boss fight. Chaos 6, aka Chaos 6. Nevidím nic, nevadí. Boss fight znamená, že mám zase chytit Froggy. Ale tohle může jít hodně způsoby. Takže uvidíme, jak to půjde. Já jsem ho minul. Zase. Dobrý. A poslední věc tady, co je Hitplane. To byl Big. Nejlepší charakter ve hře. Neříkám nic. No a teď je čas na Pain. Pain a Suffering. Já doufám, že mi to vyjde ten skip. Gamma má totiž jednu z nejdivnějších raut asi. Chtěl jsem trafit Tailsa. Mission complete. Mm-hmm.
Good job, Gamma. I didn't think you had one. Okay, then. Lore-wise-ově, je to prostě robot, co nejdřív poslouchal Eggmana a potom se nakonec rozhodl, že osvobodí svoje bratry tím, že je zabije. Mission complete. You surprised me, Gap. TLDR story. Mě tady chybí split, nevadí. A první co jeho quest je, že dostal za úkol najít a... Nevadí, jsem mohl jumpnout, víš, skipnout to. Že dostal za úkol najít Froggyho. Protože on má sobě ten Chaos Emerald. Ten ho spapal. To je takovej menší skipoš. Jak Gamma nemůže plavat. Což dává trošku asi smysl. Mode change. This frog's the one we want. Myslím si, že tady má něco s tím ptákem nebo co ovzít. Ale to neudělá, takže asi tak. Not including Slovak, beard champ. Čas skipnout se úplně do jiný stage. Což je... velmi jednoduché, kapa. Tady se rozběhnu proti stěně a vyskočím. 20. Som. A tohle je vlastně poslední stage Gammy, ale děláme to teď, protože je to po cestě. Taky tahle stage má... jedny z nejhorších klipů. Hlavně když je minu. Unlucky. A dačo mu ten checkpoint tady. Nevíde. Tam chci udělat wall run. Uvidíme, jestli to vyjde někde brzy. Hodilo by se to. Come on. Tam jde o to zahnout ve specifický moment. Ach jo. Baví mě to. Takhle, no. A pak se vrátit zpátky tady. A to minu. Je zla. Je fakt zla. Practicing Spanish.
Ach jo. Já jsem tak tušil, že tady ten level půjde jako do kytak, no. Mohl bych zkusit na blind udělat tu druhou stratu, ale nevím, no. Dobrý, nevím jak, ale pásl jsem to, takže nestěžuju se. Jsem na konci, takže v pohodě. Nejtěžší boss fight ever. No, takže teďka jsme splnili stage 4. A ta hra je trošku teď zmatená, ano. Hra to úplně jako nepobere za chvíli, no. Jakmile zmasakruju Sonika teda. No, takže jdu do main menu a z main menu udělám dvě stage ahead. Což je Red Mountain a jo, tak takhle ná, ale což je Red Mountain a bude to ještě Windy Valley. Já udělám dřív, než do toho vůbec vlezu v tom adventure modu. Ono se to pak bude počítat jako hotový už potom, až se vrátím do adventure. A jediný, co budu pak dělat, bude, že budu umírat Death Warpu, co? Dobrý. E-104 Epsilon. Rescue complete. On se ten trail a action stage normálně používá na dokončení těch ostatních emblemů, co tam jsou, protože když ten stage splním jednou, se mi unlockne způsob to. Se mi unlockne v trailu. Se mi unlockne v trailu a mám tam možnost to pozbírat ty ostatní emblemy, co tam jsou. Delta, rescue complete. Nechtěl jsem jít do toho trailu, teď už chci jít zpátky do adventure modu. Nee. No, mně se ukáže, že mám více méně splněných 90%, což je skoro pravda, myslím. Jediný co, tak to potřebuji tady trignout, což znamená, že párkrát umřu, no. Mně se otevře Red Mountain. A pak vlezu do Red Mountain a zase z něho vylezu, protože už ten level C jakoby mám splněný. Nicméně tak to funguje, tohle je glitch trout. Mě by to jako zajímalo. Ještě lineár dajou to by osly, no, ne. E-103 Delta.
Další Dev Warp, protože... Ročná. A chybí nám už ten poslední boss, což je S101 MK2, vylepšená verze S101 ze začátku. Hezky jsem tam sjel. E-series data, beginnings. E-105 Zeta rescue. Rescue complete. Tak tady quickshot, ten quickshot nedám, takže to je jedno. On jde hitnout úplně při tady té animaci a když bych trefil správný frame a ubere mu to jedno HP, už to hnedka ze startu. Ale fight up jinak pretty straightforward. Nehitovat ho, protože to luzuje čas. Dokud necharge na, jinak prostě odrazí všechny ty shoty. Je asi nejlepší být co nejbliž němu, ale to je jedno. Mode change. A jo, já jsem se už charge, no. Jejda. A to byl Gamma, no. Už nám chybí jenom jeden story, který se unlockne, když vlastně dokončím všechny ty ostatní stories, což je Super Sonic. A Super Sonic dá víceméně ending tady tomuhle celému příběhu. Příběhu v uvozovkách. Gamma taky umře během tady tohohle betova, stane se z něho pták. Všichni to jsou ptáci ve skutečnosti, ti roboti. Jinak asi za 5 minut bude time, no, takže... Tudu. Nepadat. Vypadá cutscene a ten Chaos víceméně nějak úplně se zbláznil, nevím, něco takového. Prostě sežral úplně všechno a zná se z něho perfect chaos. The train headed for Station Square will be departing soon. Což znamená, že teďka máme jeden poslední boss fight za náma. Ano, to je on. Nevím příběhově, ale jede tady nejlepší hudba ever. A Sonic prostě je magor. On nějak to pohltil všechny ty emeraldy a z toho se prostě, nevím, je žlutej. Pacet. Píči. A jediné, co tady chci, je prostě skákat a to je všechno. A nedostat od něho hit, protože když nemám dostatečnou rychlost, tak ho nezabiju.
Jak, to je nějaká speedrun strata, že by toto, že by to mohlo hitnout se rychleji, když skočím nějak předtím, nevím. Moc jsem to nesledoval. Každopádně time bude až teďka zabiju tady tenhle part 2. Až mu uberu všechny HP. Jinak ještě co je zajímavý na Supersonicovi je, že... je, že spotřebovává ty prsteny. Jenom svojí existenci. A když budu mít nulu, tak insta umřu. A je to. Tyjo, to jsem savenul nějakým záhodným způsobem. Jdu doleva, abych se zabral víc těch ringů. Každopádně po tomhle hitu bude time. Klasicky 20 minut under. Sub 2, je, PB. A GG. Time. Hey, I'll play with you some other time. No, tak tohle byl Sonic, no. Sonic Adventure Remastered for PC. Ještě protože mám kousek času určitě, protože jsem byl hodně under a myslím, že čínská polívka ještě není ready anyway. Tak ukážu, jak konzistentně crashnout tuhle videohru. Select a character. je to s Bigem. Protože Big je nejlepší postava ever. Způsob, jak to crashnout je, že půjdu do Mystic Ruins a hlavně tohle dělám poprvý, to nikdy nevím, jak se to dělalo. Ale nemělo by to být tak těžký. A prostě slidnu při tom, když držím čtvereček. A nekrašlo mi to, divný. Jo, počkej, já musím vlastně pustit ten čtvereček. Jejda! A je to, Mission 60. Something is hidden inside the dinosaur. Du-du-du. Můžeš se pohnout? Na slide na to odsaď, děkuju. Dobrý, nevím, jak se to dělá, ale tam to crashuje a vím to. Já jsem, že to je jednodušší, neříkám nic. Tak jo. Tak já děkuji, že jste se dívali, ještě tady budu zítra, ještě tady bude spoustu dobrých ranů dneska, takže se určitě dívejte dál. Wafu je asi ready, I guess. To převzít. Amona. Tak jo, jsem tady muted. Sorry. Tak my ti děkujeme za run. A za chvíli za chvíli bude ASCII portal od Chinese, to bude taková rychlovka na 7 minut. A pak The Sims Pet Stories taky od Chinese, já tam dám intermission a za chvíli jsme tu. Mhm.